Nic nesplete člověka tolik, jako jméno vesnice. Řekli byste Dejvice. Dej více. Tam se asi lidi předhánějí v rozdávání. Vůbec ne. Lakotili a hamonili, škrtili, škudlili a byli krkouni. Nejlakomější držgrešle ze všech byla Barka, farářova kuchařka. To bylo každému známo. Nejenom, že schraňovala šlupky od bustu a šila z nich záclony. Nejenom, že se do zrcadla nepodívala, aby se neopotřebovalo. Ale to byla ona, co tenkrát, když jela do Loun dostavníkem, místo jízdenky chtěla si nechat koleno vrtat, a co k tomu nedošlo jenom proto, že když kočímu to koleno ukázala, raději nechal je zadarmo, než by zneuctil nebozes. A tedle Barce povídá farář. Co kdybychom to druhé prase dali ani pomyšlení? No tak moment, počkejte, Barko. Myslím jsem na učitelovic. Mají tolik dětí a nám přece jeden čuník stačí. Proč mají tolik dětí? To je jejich věc. Říkejte si, co chcete, dva čuníci pro dva lidi je moc. Je zajímavé, že přibližně v téže chvíli učitel došel k podobnému závěru. Já tu mám hladový krku jako píšťalku varhan a na faře tam jsou dva vepři na dva lidi. Když se mu tvář vyjasnila, vzal do kapsy kladivo a hřeb, a že prý se jde nadýchat trošku večerního kyslíku. Farář mýval psa ovčáka, hlídače, ale Barka ho umořila hladem. To se teď učitelovi šiklo. Šel k faře od lesa a nebylo psa, aby štěk. Barka se běhla k učitelovi. Jestli prý by pan učitel neodklidil prasátko, pan farář se dává poroučet, lhala,
Do rána jim na faře jedno zgrejzlo a lidi jsou zlí a ještě by mohli říct, že na faře zatajili červinku nebo co. No ale to víte, Barko, ale to víte s radostí. Pro vás všechno. Učitel vzal pytel a trakař a šel pro prase, že prý už ho někde zakope. Toho dne se začalo z učitelovic komína kouřit a kouřit už nepřestalo. Sotva se setměl, Barka šla courem kolem kostela ke škole. Co to učitelovic, ta chamrať se sakramenská může tu chtít? Že by to prase, no přece pošlo, ne? Nebo že by bylo nepošlo? Přišla o chlup pozdě. Učitel právě uzavíral. A pomodlíme se ještě za Barku. Aby nebyla tak lakomá a tak špinavá, aby nemořila prasátka hladem a kočičky a pejsky a aby nežrala žížaly. Vysvětlíme. Řeknou, že jsme ji zabili, že jsme byli v komplotu, kvůli praseti, znáš lidi. Učitelová ztratila hlavu a navrhovala manželovi, aby emigrovali, nebo aby zapálili dům a podobné hlouposti. Kam jdeš? Láďo! Láďo, Ládičku! Tebe chytnou? Já už tě neuvidím! Za chvíli jsem tu, konejšil ji. A spolkla ho tma. Nevěděl přesně, co s Barkou. Už zahýbal ke zvonici, když si vzpomněl na Kubáta. Kubát pro halíř byl štond hnát blechu přes strniště. Noc co noc chodil hlídat do stodoly obilí, aby mu je někdo nevykradl, ale sotva se usadil ve stodole, už ho popad strach, že by ho mohl vykrást někdo v chalupě a letěl hlídat zpátky domů. Když tak probíhal celou noc, ve dne spal. Kubán hlídá v chalupě, asi tak za půl hodiny ho popadne obvyklá nejistota a strach o zrní a letí do stodoly. A vydá ho. A nachytal zloděje s lopatou v ruce, jak se chystá okrást ubožáka. I ty prevíte, i ty padouchu.
ženská. Co vás to napadlo? Ženská? Hej, hej, hej! Snad jsem vás. Pro pána krále. Barko! Kubán je z toho zoufalý. Kam ji dám? Najdou ji u mě a řeknou, že se mi z lakoty utlou. Znáte lidi? Co s ní? Ze všech nápadů se mu zalíbil jeden velice škodolibý. Zase se ocitla Barka v pytli a zase byla nesena nocí. Kubát si chtěl nadejít kaštanovou alejí směrem ke Královské oboře, když by byl málem vrazil do chlapa, který přicházel od obory. To je starosta z Davids. Byl si zapytlačit v Královské oboře a nese domů pěkného, statného koloucha, jenže je v tom přece jenom malý háček. Jen se koukni, co jsem dneska ulovil. Ráno, než se začalo učit, našel učitel ve třídě koloucha. Chvíli si nad ním lámal hlavu, jak a co, ale pak si řekl, že kdo se moc ptá, moc se dozví, a koloucha zavěsil do komory, aby zvěřina uzrála. Jen to udělá, volá ho před školu Kubán. Jestli prej v noci jako nic neslyšel, tedy jako učitel. Ne, no, neslyšel. A Kubát jako slyšel? Taky neslyšel. Tak proč se jako teda Kubát ptá? No, jen tak. Jestli pak to už víte o naší Barce. Učiteli i v Kubátovi hrklo, v každém zvlášť. Představte si, oznamoval Velebníček, představte si, že jí přes noc na hlavě vyrostly dvě boule. A co jako říká doktor? S úlevou se ptal Kubát. No, kdo by utrácel za doktora? Ona se z toho s pomocí boží, ona se z toho vylíže. I bez pomoci boží, chtěl říct si učitel, ale pro všechno neřekl. A tím to vlastně končí. Jestli jste doufali, že Barka se napravila a přestala lakotit,
že učitele tlačilo v žaludku i ve svědomí ukradené prase, že Kubár dostal rozum, důstojný pán, že našel důstojnost, že Dejvice si odhlasovali změnu jména na Hamonín. Tož teda, to jste si raději měli přečíst nějakou pohádku a neposlouchat tuto pravdivou příhodu.